Vážený pane Járo, pro český a moravský národ nastal opět čas další těžké zkoušky. Tentokrát nejde o nic méně, než že si občané mají vybrat hlavu státu. My, členové spolku archaických nadšenců, si vás dovolujeme oslovit jakožto regulérně zvoleného největšího Čecha v naší historii, abyste nás seznámil se svými názory na toto téma. Pane Jaroslave, koho považujete za nejvhodnějšího kandidáta na hlavu našeho státu? Já mám jasno. František. Jaký František? Josef. Ale pane Járo, uvědomte si, že nejsme v roce 1913, nýbrž v roce 2013. Když já si pořád nemůžu zvyknout. Ale znám jednoho, ten by se hodil. Do jeho 10 let jsem udělal chůvu. Jmenuje se Karel, Jan Nepomuk, Josef, Norbert, Béďa, Tonda a ostatní jsem zapomněl. No ale o něm se říká, že žbrblá. Teď jo, ale v dětství než brbla, za to já nemůžu. Hlavně, že mluví rozumně. Ale všude usíná. Já taky všude usínám. Ono to podporuje genialitu. A že nesouhlasí s osunem všech Němců po válce. Nad Prusy Rakousko vyhrálo, tak museli jít. Ale ne po první, po druhé. Jo, tohle. Ale teď vážně. Jako rakouský Čech si myslím, že Benešovy dekrety a odsun všech Němců ze Sudet bylo řešení odpovídající rozdělení Evropy těsně po válce. Kdyby Němci zůstali, nebyl by to pro ně snesitelný život. A když byli vyhnáni, zůstala po nich krajina, už nikdy milovaná. Jára má pravdu. Karel má pravdu. Karel má pravdu. No tak kdo má pravdu? Karel má pravdu. Pane Jaroslave, co si myslíte o tom, že pan Karel prožil převážnou část svého života mimo naší republiku, v Rakousku? Pánové, já jako českým národem zvolený největší Čech, rozený Vídeňák, s rakouským občanstvím, kam se na mě Karel s tímhle hrabe? Co říkáte na Karlova protikandidáta, pana Zemana? No víte, já jsem spíš vždycky věřil té vyšší šlechtě. Ty venkovští Zemaní z těch svých poddaných ždímali, co se dalo. A dělali si s nimi, co se jim zachtělo. Pane Jaroslave, co vzkážete voličům na závěr? Volte slušnost a rozum. František by taky volil Karla.